Ve čtvrtek nás potkalo velmi milé překvapení, a to takové, že nám vyšel novej update do bety. Vyšly úpravy na Wickerbottom, která má plno nových knih, velmi zajímavé změny nás čekají i na Vortoxe, a ty si taky dneska ukážeme. Jedná se o sestřih záznamu ze streamu, kde jsme tento update pořádně testovali. Co na update říkáte vy? To mi můžete napsat dolů do komentářů a užijte si video. Takže, věc změny na Wickerbottom, jo? Wickerbottom can no longer be forced to sleep. Dobře, ona se teďka nedá asi uspat penflutou, hádám. To jsem nevěděl, že vůbec šlo, jo, že už nemůže být forced, takže ona vůbec nemůže jít spát teďka, ani z žádných okolností. Wickerbottom can now craft the following new books. Angler Survival Guide, Pyrokinetics Explained, Overcoming Arachnophobia, Pavouci, Tempering Temperatures, Lux Anterna, Practical Reading Tools, Lunar Grimoire, Apicultural Notes, Horticulture, Expanded, The Everything Encyclopedia, Lux Anterna Redux. Wickerbottom can also build cabinet to help conserve her books. To jsem předpovídal, no, že by Wickerbottom mohla mít knihovnu, kam by mohla sklízet, kam by mohla uklízet své knihy. Tune Wickerbottom stats when it comes to eating stale and spoiled food and her health. OK. Changes. Vortov is now be able to solo a second time for free if done within a short time for the last. Takže Vortox dostane double jump? To jak bude silný? Ty kráso. Vortox will get slightly more hunger from eating souls. OK, to je jako celkem OK, reasonable. Vortox get a small amount of sanity for being healed by a soul. Když jdeš full healera, tak ta sanita může být problém. Takže tohle mi dává smysl. Vortox be able to solo to post explored location through the map. To znamená, že Vortox dostane teleport? Fast travel? Vinona will no longer feel hunger drains when standing still after crafting something. Dobře. This is the sort of punishment to spend time navigating through the crafting menu. OK, to je reasonable. Volter will no longer be knocked off Wobby if damage taken is light. OK, to je taky dost velký buff. Too many light hits received in a short period of time will knock Volter off the Wobby. OK. Takže tohle je taky celkem buff pro Voltra. Volter will no longer drive attention of nearby monsters attacking with poop pellets. Aha, takže když je budete prostě otravovat jenom hodnama v vozovkách, tak nebudou prostě jako na vás agresivní. Klaus will no longer step over the loot stash. A toto, dámy a pánové, je game changing. Tohle vám zamezí čízovat Klauze. Takže pokud jste Klauze čízovali, máte smůlu. Máte normálně smůličku. A budete se muset koukat povinně na moje videa, abyste pochopili, jak se Klaus zabíjí. Omega lol. Cave holes now have a better collision mesh to support players teleporting into region without causing camera issues. OK, tohle asi jako nepoznám. Control support is spending to make teleporting to this easier and some fix up are in the works to fix some issues with this. The laser explorer now does walking cane damage. Fixed the crash related to gingerbread pig house and then being created by mods. Fixed by allowing creatures to move off the boats when they unload a specific order. OK. Indikátor funguje. Double click to teleport funguje taky. Vidíte ten cooldown? Dívejte. Tady máte cooldown, teďka. A teď máte skok zadarmo. Teď máte skok free. Počkej, vy máte jeden skok free? Ne, aha, jasně. Takže teďka se nezebral. Jakmile skočím znova, tak se sebere. Jo, takže máte prostě první skok jako takhle. A dokud to nevyprší, tak máte skok prostě free. Takže ten skok prostě chcete udělat. Kdykoliv, vždycky ho chcete udělat. I kdybyste se měli vrátit zpátky, jo. Dobře, a jak se to... Soul hop, vidíte to? Ne, no way. Ty kráso. To je jak broken, si děláte prdele. To je jak broken. Máte bejsku v oáze? Nevadí. A jste na můj islandu. Ty kráso. 20 soulů máte na celou mapu. Jaký je dosah té jedné souly? Další mod bude třeba na indikátor ukázat kolečko, kam dole doskočíte. Může si vám setpís za teleportace setpís? Vyzkouším. Aha, je to bloknutý. Nemůžete soul hopovat. Nemůžete soul hopovat. Teleportovat na loď. Takhle ano. Nemůže. Dává více jídla. 25. A dává mu to 3 sanity. Takže soul můžete využít na dávání sanity. Když sníte jednu, zebere vám to 5. Když použijete dvě, tak se vám vrátí ta saneta, kterou jste právě snědli. Tak. No, jasně. A máte po srandě. Máte po srandě. Už to může chodit přes, no. Takže žádné čízování s Vandou. Hezky po staru a legit way. Posily pořád fungujou?
Fosilie taky ne. Entable. Lureplant ne. Takže Lureplant. Jediná věc, co ho blokuje, je Lureplant. Pořád. Když vezmu Lazy Explorer a budu mlátit, bude to brát to? Nebude. Dobrý, takže můžete normálně použít jako Walking Cane. Tak, Wicker Bottom. Bookcase. Studied Bookcase. Wow, OK. Takže máme tu dohromady 4, 8, 12, 16, 17 knížek má. 17 knížek má. Practical Rain Rituals. Instantně začalo pršet. A zabere to 20%. Lux Anterna. To je světlo. To je bomba. Tempering Temperatures. Instantně mě 30 stupňů navíc. 30 stupňů instantně navíc. Takže tohle mi přidalo teďka hnedka 30 stupňů. Overcoming Arachnophobia. To dává ten slow, že? Jsem četl. To dává slow. Jo, to dává slow. Pyrokinetics Explained. Uhasí to i ohniště. Jo. Takže tohle uhasí veškerý oheň. Dobře, co Starcaller? Starcaller ne. The Angle Survival Guide. To bude nějaké rybaření, ne? Fix mage only be summoned in close proximity to water. Jasně. Takže to bude tady, jo. Aha, a ryby. A jsou tady ryby. Když to dám sem. Jo, tak to vyvolá i na okraj. Dobře, jenom musíte být u vody. On Tentacles, to víme. Tohle asi neměnili. Lunar Grimior. Počkej, to přivolá úplněk? To přivolá úplněk? And this night, to jsme věděli. To už je. Jasně. Sleepy Time Stories. Penfluta, jo. Penfluta a rychlejší než penfluta. Applied. Sylvie blabla. Co to udělalo? A změnili, to by změní sanit dal, aha. Stromy vyrostou. Dobře, takže tohle nechá vyjdu stromy, dobře. Horticulture applied, to je na, podle mě na rostliny, ne? Tohle je na rostliny. Jo, to je na rostliny, to víme. Birds of the world, jo. To jsou ptáci. Lux Anterna Redux. OK. OK, tohle je větší světlo. Vypadá, že tohle bude stát, jakoby vydrží to déle, nejspíš. Hardicanč, to tohle bylo na to, ne? Tohle bylo na... No crops, jasně, tohle bude asi normálně na rostliny, to není nic nového. The Everything Encyclopedia. A Apticulture Notes. Ta encyklopedia je novinka. Počkej, ono vás to možná naučí úplně všechno? To vypadá, že to je všechno, kromě magie, ano. Zde bych ještě rád dodal, že knížka, která odemyká všechny recepty, nefunguje úplně tak, jak bylo ukázáno ve videu, ale jen dokud nevykraftíte jeden předmět. Poté se vám všechny recepty zase zamknou. Tak jo, poslední kniha. Poslední kniha. Friendly Grumber Bees. Takže Friendly Bees, jo. Jo, oni chodí kolem tebe. Ty když se opravují? Jakože můžeš zašít? Nebo... Máš pravdu? Máš pravdu? Opravuju, máš pravdu, ano. Nic, tak tohle bylo všechno teda. Tak a ještě bych rád poděkoval všem členům kanálu, které vidíte právě na obrazovce. Všem vám moc krát děkuju a díky vám mě toto motivuje tyto videa nadále dělat. Tak se mějte hezky a ahoj.